Ující. Mezistátní vlak Euronicht číslo 443 Slovakia ve směru Kolín, Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Čatca, Žilina, Vrútky, Královany, Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Štrba, Poprad Tatry, Spišská Nová Ves, Margeceny, Kysak, Košice, Trebišov, Strážské a Humenné pravidelní odjezd ve 22 hodin 15 minut. Lůžkový vůz číslo 371 do stanice Košice je řazen za lokomotivou. Vůz druhé třídy číslo 370 je uprostřed vlaku. Lůžkové vozy číslo 367 a 366 do stanice Humenné jsou v zadní části.